Dobrý den, vítám vás na mém kanále a nyní mám pro vás několik rad, co se týče nahrávání s přístrojem Tascam, ale tyto rady se klidně hodí i v jiných nahrávacích, i u jiných nahrávacích přístrojů, jo, nejenom Tascam. Oni si jsou docela dost podobní i ty ostatní. Tohle video je ale hlavně pro majitele Tascam SD24 a 32, které se liší pouze počtem stop a snad vypalovací mechaniku. Jinak jsou téměř totožné. Tak je to i hlavně pro ty, kteří již Tascam ovládají alespoň ty základní funkce přístroje. Nebudu tu vysvětlovat všechno dopodrobno, na to jsou ty ostatní videa. Takže začneme tím, že máme vytvořený a pojmenovaný adresář neboli projekt a zapojenou kytaru nebo jiný doprovodný nástroj, klidně třeba tahací harmoniku nebo něco takového. A můžeme tedy začít. Ale ještě bych chtěl říci, že tento vynikající přístroj při troše šikovnosti může ovládat každý z nás. Je lehce přenosný a díky bateriím můžeme něco nahrát tam, kde zrovna není elektřina, takže výhodou je, že je krásně přenosný, že se nahrává digitálně, totálně čistě a vlastně, když jsme šikovní, tak si vytvoříme téměř profesionální nahrávky. Samozřejmě, že ve studiu to umí, mají dobré podmínky, dobré přístroje, takže nedokážeme to nahrát až tak dobře, jako ve studiích, jako profíci, ale myslím si, že můžeme se jim docela takhle přiblížit. Takže dejte si kafíčko nebo pívečko, usaďte se a jdeme na to. Tak při prvním ohrázku vám řeknu, že si kytaru vrazdíme do stopy 8, nebo ten jiný doprovodný nástroj, ale stopa 8 je vlastně přizpůsobená přímo pro kytaru, kdy si vzadu zapnete takový ten čudlik a tam jsou tam větší možnosti zvuku a tak a efektů přímo pro elektrickou kytaru. Tak a možnosti nahrávání, když teda máme tu kytaru zapojenou, připravenou, musíme nahrávat podle metronomu, nebo je další možnost nahrát si bicí, které si třeba vyrobím v počítači a následně z počítače kabelem si je nahraju na nějakou stopu do Tascamu, pokud možná ve stereu. Nebo další možnost, musím si předem nahrát bicí, normálně bicí sadu, na několik stop, dejme tomu na 5 stop, pak si to namixuju zvukově, aby hlasitosti bubnů byly vyrovnaný tak podle toho, jak se mi to líbí. A buď je můžu takhle namixovat a zmasterovat, aby z těch bicích byla jedna stopa, aby jsme zbytečně nezabírali hodně dalších stop, který můžeme potřebovat. Nebo si je šoupneme rovnou na stopu 12 až třeba 16 nebo tam někam dozadu. A potom ty stopy předtím nám zůstanou volný na nástroje, na mikrofony, na zpěvy a tak dál. Takže musím vidět předem, kolik stop budu celkem potřebovat na ten svůj projekt. Takže je dobrý si předem dělat nějaký jako rozvrh, že tam budu mít ten a ten nástroj, ty a ty bicí, nebo jenom metronom a nástroje, nějaký solo, nějaká kytara, nějaký klávesy a tak dál. Kolik budu potřebovat stop, je dobrý si udělat prostě takový předem takový nějaký plánek, třeba si ho i namalovat. Další možnost je nahrát elektronický bicí, kterým vlastně mají jeden vývod do zesilovače, takže není problém ten vývod vrazit do Tascamu a na jednu stopu si nahrát kompletně bicí, pokud to teda umím, nebo musím mít bubeníka. Tak, máme teda nahraný bicí a můžeme začít s nějakým tím doprovodným nástrojem. Jo. Takže mám nastavený metronom, nalezenou tu správnou rychlost, kterou potřebuju, nebo mám nahraný ty bicí a teď teprve můžu si nahrát
ten svůj doprovodný nástroj, protože už můžu krásně držet rytmus podle bicích nebo podle metronomu, což je jakoby nutnost, protože pokud chceme víc nástrojů nahrávat, musí to být trošku přesný, protože kdybychom je nahrávali bez rytmiky, bez bicích, bez metronomu, zpomalovali bychom, zrychlovali bychom a další nástroj by se nám strašně špatně nahrával, protože to zrychlení nebo zpomalení nečekám, že jo, když nahrávám třeba basu k té kytaře a už by to nesedělo. Takže metronom a rytmiku berte prostě jako úplně strašně důležitou věc. Doporučuju. Tak, musíme si nastavit tu kytaru nebo ten doprovodný nástroj. Zahrajeme si a štelujeme tu vstupní citlivost tím poťákem, co je nejblíž jako k tomu vstupu. Tam se šteluje jakoby takový ten vstupní signál. Takže brnkám na tu kytaru, říznu do ní, slyším ji už ve sluchátkách, ale nesmí mi, ani když víc říznu, nesmí se mi rozsvícet ta červená kontrolka u toho vstupu, což by znamenalo přebuzení, zakašlání, jakýsi zakrchlání, který bude v nahrávce, a to už nejde odstranit. Jo. Takže prostě bránit se, zuby, nechty, takovému nějakému přebuzení. Ale zase to nesmím dát moc málo, aby ta nahrávka zase nebyla úplně strašně slabonká. Jo. Tak akorát je to nejlepší. Takže pustím si nahrávání, mám sluchátka, nebo repráčky, v tomhle případě můžou být, když hraju na elektrickou kytaru, není nutný mít sluchátka, jo, a pustím teda ty bicí, tím, že spustím nahrávání, samozřejmě na té stopě, kde mám píchlý ten nástroj, musí svítit ta červená kostička, že na tuhle tu stopu právě nahrávám. Bez toho rozsvícení té červené kostičky to nahrávat prostě nebude, možná ten nástroj ani neuslyšíte. Takže nezapomenout nastavit citlivost, rozsvítit červenou kostičku na té stopě, na kterou zrovna nahrávám, a spustím nahrávání. Krásně slyším rytmiku, metronom nebo bicí a podle toho si nahraju kytaru třeba na celou píseň, kterou si musím teda jakoby v hlavě zpívat nebo koukám na text a broukám si to, abych neustále věděl, kde jsem, jestli už je druhá sloka, další refrén, že už teď bude konec a tak dál. Když se to nepovede, což je vzácný, že se to povede na poprvé, nevadí, začnete na stejné stopě znovu. To, co jste nahráli před chvílí, se tím přemaže, takže to můžete nahrávat tu kytaru třeba 10krát, než se podaří. Tak tím pádem, když se nám to podařilo, máme nahranou už další stopu, kde teda máme tu kytaru nebo doprovodnou nějakou harmoniku nebo něco takového. Už podle těch bicích, a když vezmeme další nástroj, já zpravidla beru další kytaru, ty druhé kytary si dáme záležet na, opět na nastavení vstupního signálu, aby to nebylo přebuzený nebo slabý. Porajme se s tím, najdeme si dobrý zvuk. Jak víte, tak se dá nastavit třeba nějaký hal nebo chorus nebo něco, aby ten zvuk byl hezčí. To všechno si musíme připravit předem. A jelikož už máme teda nahrané bicí nebo metronom s jednou kytarou, tak si nahrajeme tu druhou. Může to být solo, může to být další doprovod, třeba s kapodastrem, aby to znělo hezky dvojhlasně. A když máme nahrané dvě kytary, tak potom je super, že můžeme jednu dát balancem do levé bedny, do levé reprobedny, druhou kytaru do pravé reprobedny, ne třeba úplně, ale částečně. A už nám vzniká takový prostor neboli stereo nahrávka. Jo? Když teda takhle stejným postupem si nahrajeme tu druhou kytaru, jako třetí věc si můžeme už nahrát třeba basovou kytaru, jo? Takže ještě jsem chtěl vlastně říct, že po tom nahrátí toho prvního doprovodního nástroje nebo té první kytary není na škodu si to naspívat na další stopu, jo? Vzal bych si mikrofon, sluchátka
a tu písničku bych si k té kytaře naspíval. Jen tak halabala, nemusíte se dávat záležet, jde o to, abyste viděli, kde se ty písnice nacházíte, protože když tam neslyšíte ten zpěv a neslyšíte text, tak za chvilku nevíte, ježiš, je tu už druhá slouka nebo už třetí, kolikáte je to refrén a tak dál. A začnete se ztrácet a teď si nejste jistý, bude už konec nebo ještě nebude a zkazíte to. Takže je dobrý po té první kytaře si to naspívat, jen tak nahrubo, protože potom, až bude hudba hotová, si to přespíváme znovu a pořádně. Jo? Takže takhle. Takže si stejným způsobem nahrajeme potom tu basovou kytaru. Jako čtvrtou věc si můžeme nahrát třeba. Já třeba si nahrávám někdy z kláves buď klavír, nebo nějaký smyčce, podmáznu to hezky smyčce, mám ho to vykrášlý, jo. A už mám teda nahraný bicí a 4 nástroje. Pokud mi to tak stačí, tak už můžu vlastně přejít na mixování, což je vlastně úprava hlasitosti těch nástrojů, úprava zvuku, basy, výšky a podobně. Ale asi bych to ještě před tím mixováním znovu si naspíval, a to už teda pořádně, včetně třeba druhého či třetího hlasu, pokud ho mám v plánu, že by ta mixáž se dělala už rovnou zároveň i s těma zpěvama, s vokálama a tak. Takže jde to si naspívat před mixem, je možný to částečně namixovat a dospívat ještě a pak to znovu ještě pořádně domixovat. A tím, že to mám teda namixovaný a už se mi to zvukově všechno líbí, s tím si pohraju třeba i několik hodin, někdy počkám do druhého dne, protože už jsem z toho zvuku jakoby přesycený a už fakt si nevím vlastně rady, jsou ty výšky dobrý nebo jsou moc. Není tam těch basů málo. A většinou ten den už je z toho člověk jakoby zblblej, že je lepší nechat tomu nějaký odstup a poslechnout si to druhý den. A ještě třeba doladit. Samozřejmě profesionálové doporučujou mixování ne ve sluchátkách, což jako tak jde, ale museli byste ty sluchátka už opravdu dobře znát, znát jejich zvuk a být na ně zvyklí a už třeba i v těch sluchátkách poznáte, jestli těch basů, výšek a tak dál je dost a dá se to jakž takž udělat, ale jak říkám, profíci doporučují z dobrých dvoupásmových reprobeden, nejlépe studiových, poslouchat a přitom dělat ten zvuk. Tímhle způsobem byste měli docílit nejlepšího zvuku a po zmástrování, zesílení, ekvalizaci, úpravy dynamiky a tak dál, když je ta skladba jakoby dá se říct hotová, ještě ideální poslouchat z více přístrojů, poslechnout si doma, poslechnout si v rádiu, v kuchyni, poslechnout si třeba v autě a furt dobře naslouchat, jak ty basy a ty výšky, ta srozumitelnost, jestli je nějaká kytara není slyšet málo a tak dále. Takže je dobrý takhle to vystřídat na několika přístrojích, třeba i u příbuzných nebo u rodičů. Si to pustit zase z jiný mašiny, zběže nějaký a tak dále. A zjistíte, že všude to zní trochu jinak a vždycky se musí najít takový kompromis. Ale my teda pro dnešek máme nahraný nástroje, který jsme chtěli, máme nahraný bicí i zpěvy, takže jsme vlastně připraveni na mixáž. A tím to dnes ukončím. A v dalších dílech se budeme věnovat mixu a mástrování, případně přetažení vavů nahraných do počítače. Já osobně to dělám, já si ty vavy přetáhnu do počítače a mixuju si to v hudebním programu, kde mi to přijde dost jednodušší, ale možná jenom proto, že ten program dobře znám, takže tam už to ovládám mnohem líp než tady. Dokážu tam rychle stříhat a všechno možný, takže přidávat efekty. Je to takový, bych řekl, mnohem rychlejší než
přímo na tomto přístroji. Neříkám, že to nejde, ale je to rychlejší a je to pro každého podle zvyku. No. Kdo nemá nic jiného, musí to dělat na Tascamu. Ale já mám ten Cubase, takže tam se mi to prostě dělá líp. Takže tak to dělám já. Takže pro dnešek ahoj a dál budeme teda pokračovat příště. Zatím ahoj, váš Jarda Koukula.